Dobrý den. Já jsem Pavel Stodulka, přednosta oční kliniky Gemini. Pracuji ve Zlíně, ale máme po celé České republice 10 pracovišť a jedno 11. ve Vídni v Rakousku. Věnuje se hlavně laserovým očním operacím na odstraňování dioptrií, ale také operacím šedého zákalu, transplantacím rohovek, operacím sítnice. Celkově provádíme na našich klinikách přes 30 000 očních operací ročně a jsme vlastně tím pádem největší poskytovatel oční péče ve střední Evropě. Mám široký kolektiv lékařů, spolupracovníků, sestřiček a zdravotníků a jsem moc rád, že se podařilo tento kolektiv vybudovat a postupně rozvíjet. Dnes bych se s vámi chtěl podělit o jednu speciální operaci, kterou právě provádíme na oční klinice Gemini ve Zlíně. A sice o transplantaci umělé rohovky. Proč je ta operace tak speciální? Protože umožňuje v některých vybraných případech vrátit zrak lidem, kteří jsou opravdu už beznadějně slepí, mnohdy i mnoho a mnoho let. Jak se to může stát? V určitých případech se rohovka člověka zánětem pozmění, zakalí, proroste cévami a už není vhodná pro transplantaci lidské rohovky z tkáňové banky, protože takováto rohovka by se neudržela na tomto oku a skalí se. Jedinou možností těmto lidem vrátit zrak potom bývá umělá rohovka. My jsme se před více lety tuto rohovku naučili implantovat a získali jsme od výrobce svolení a poprvé jsme to provedli u paní, která byla slepá plných 16 let. Byla to zdravotní sestra, která oslepla ve věku asi 40 let a přestože hledala pomoc na mnoha různých pracovištích, včetně zahraničních ve Švýcarsku, vždycky říkali, že zatím to ještě není možné. A ona za mnou kdysi přišla a říkala: pane primáři, prosím, zkuste pro mě něco udělat. Já už stárnu a já bych opravdu ještě chtěla vidět svého manžela, své děti a své vnuky. No a my jsme jí tedy implantovali poprvé umělou rohovku bostonského typu. Na operaci jsme se připravovali dlouho, až přišel den D, kdy jsme ji provedli. Operace trvala něco přes hodinu a výsledek byl úžasný a nečekaný. Paní se posadila na operačním sále, na tom operačním stole. My jsme jí pozvedli víčko, které měla ještě spadlé po anestezii, která se aplikuje do okolí oka, aby operace byla nebolestivá. A potom nadzvednutí víčka pacientka uviděla a dokonce přečetla nápis, název dezinfekčního roztoku na láhvi, která byla na operačním sále. Byl to nezapomenutelný zážitek. Pacientkou jsme šli potom do čekárny, kde byl její manžel a toho ona viděla po těch dlouhých 16 letech. A to bylo krásné. Nikdo z nás, kdo jsme to tehdy zažili, na to nezapomeneme, jak mu ona říkala valašským přízvukem: já tě vidím, to není možné. No a měli obrovskou radost. A pak to bylo takové úsměvné, protože mu říkala: no ale ty jsi se změnil, ty jsi úplně jiný, ty vypadáš jak, no já ti to nemůžu říct. A manžel, taky lékař, ortoped, říkal: tak mi to řekni, jak vypadám. A on totiž mezi tím ztratil vlasy. On se o ní celou dobu staral, těch dlouhých 16 let, kterých nebylo úplně lehkých, a přišel o vlasy. A ona mu pak říká: no ty vypadáš jak Fantomas. No a smáli jsme se tomu úplně všichni dohromady a byla to dojemná chvíle. A od té doby tato paní chodí za námi jednou za rok na kontrolu, je to už víc než 10 let. Celou dobu žije samostatný život a dokonce si bez brýlí i čte. To jsou moc krásné vzpomínky a moc krásné chvíle. Jeden z dalších pacientů, kterému jsme implantovali umělou rohovku, byl slepých neuvěřitelných 53 let. Oslepl v mládí, když mu v průmyslovém provozu vybuchly pod rukama nějaké chemikálie a rozžhavený kov se mu dostal na obličej, poškodil mu obličej a oslepil ho na obě dvě oči, které těžce poškodil. No a nám se podařilo mu implantovat umělou rohovku a tento člověk po více než půl století slepoty uviděl. Jenomže to nebylo tak jednoduché. My jsme provedli operaci podle plánu, všecko proběhlo bez komplikací a druhý den pacient přichází na kontrolu a nevidí. Znejistili jsme, přemýšleli jsme, kde jsme udělali chybu, co jsme podcenili, ale na nic jsme nepřišli. Pacient přišel za další dva dny a hlásil, že už viděl velké billboardy kolem cesty. Zajásali jsme, uviděli jsme nějakou možnou naději, ale pořád jsme tomu nerozuměli. Na další kontrole už pacient dokázal rozeznávat auta,
na cestě a některé větší předměty a nám došlo, že vlastně problém není v oku, ale že za tu dlouhou dobu, více než půl století, tento pacient zapomněl vidět. Jeho mozek smazal funkce, které jsou potřebné pro to, aby mohl zpracovávat obraz z oka, aby pacient viděl. Tato funkce se do mozku začala pomalinku vrátit s tím, jak oko opět bylo schopno mozku posílat obraz okolního světa. Na každé kontrole vidělo něco více. Pamatuji si, když přišel a přinesl mi takové víčko z žluté, víčko z dózy a řekl, já už jsem poznal tady toto víčko. Pamatuji si, když poprvé uviděl na velkých nástěnných hodinách, kolik je hodin, a radostí začal tančit před svou vnučkou. No a nám se podařilo pomocí akupunktury, kterou provádí moje žena, postimulovat v mozku funkce vidění a po každé seanci akupunktury se skokově jeho vidění zkvalitnilo, až nakonec byl schopen vidět bez brýlí a dokonce i číst. Přečetl několik knih, nakreslil nám obrázky první, napsal tam pane doktore a pane primáři a paní doktorko, děkuji vám, byly to krásné chvíle. Užívali jsme si to všichni a tento člověk poprvé v životě uviděl svoji ženu, která si ho brala, když už byl slepý, svoje dva syny a potom i vnuky. Bylo to opravdu dojemné. Bohužel jeho oko bylo těžce poškozené tím úrazem a po asi roce o vidění znovu přišel, protože nás zradila sítnice a už se žádným způsobem nepodařilo vidění vrátit. Přesto byl nesmírně vděčný on i jeho blízcí za ten rok vidění. Dodnes jsme spolu ve spojení a vzpomínáme na tu dobu, kdy aspoň po nějakou chvíli mohl vidět své blízké. Tak to jsou nezapomenutelné chvíle, které očnímu lékaři a jeho kolektivu dodávají smysl naší práci a které nás pozbuzují k další činnosti a k dalšímu výzkumu a k dalšímu vylepšování současných možností oční chirurgie. Jsem rád, že žijeme v době, kdy můžeme najít ve světě takovéto zdravotnické prostředky, jako je umělá rohovka, můžeme se naučit s nimi pracovat a poskytnout je potřebným lidem, potřebným pacientům v České republice. Co je ale velmi smutné na tomto příběhu, že tuto operaci odmítají hradit naprosté většině případů zdravotní pojišťovny a i tento pán si ji musel platit sám. Cena operace přitom není nějak astronomická. Stojí to asi 100 000 korun, a tedy 100 000 korun za slepotu. Těchto lidí se odoperuje hrstka za celý rok v České republice kolem 5. To znamená, že celková částka za tuto zdravotní péči z pohledu objemu prostředků zdravotních pojišťoven je spíše zanedbatelná, ale přesto, jak si je ten administrativní proces tak rigidní, že tuto velmi, velmi potřebnou operaci zdravotní pojišťovny neplatí. Myslím si, že je to ostuda současného systému a že by se to mělo radikálně změnit. Přesto jsme rádi, že s umělou rohovkou tedy pracovat můžeme, že jsme se to naučili, dokonce se podílíme na jejím vývoji a vylepšování a věřím, že sice těch pacientů, kteří potřebují takovouto radikální operaci, bude co nejméně, ale pokud takoví pacienti budou, že jim dokážeme i do budoucna pomoci. Chtěl bych zdůraznit, že pro úspěch implantace umělé rohovky je nutné, aby kromě té skalené, poškozené rohovky vevnitř v oku byl v pořádku zrakový nerv a sítnice, aby potom to průhledné oko mohlo opět vidět. To znamená, že tato operace bohužel nemůže vrátit vidění všem slepým lidem, nemůže typicky vrátit vidění lidem, kterým poškodil zelený zákal zrakový nerv, anebo kteří mají poškozenou sítnici diabetickou retinopatii při špatně kompenzované cukrovce. Proto je potřeba tyto nebezpečné nemoci, jako je zelený zákal a cukrovku, správně kontrolovat a poškození očí předcházet. Současná moderní oční chirurgie dokáže opravdu téměř zázraky, ale přesto pořád nemůžeme vrátit zrak všem slepým a je potřeba dbát na správnou prevenci. Rád jsem se s vámi podělil o tyto krásné zážitky a zkušenosti a přeji pěkný den.